Ahoj, já jsem Krtek a ví to i Václav Čtvrtek. Takže dneska si tady budou opravovat Walkmany. Panasonic a Sony. Sony je Walkman a Panasonic je kapesní radiomagnetofon. To je rozdíl. Když to dobře půjde, tak opravím oba dva, když to dobře nepůjde. Tak jenom tady toho Soňáka. Je to typický zástupce střední třídy. No. Vložíme baterie. Má to hodiny, to je hezký. Připojíme ultrazvuk. Zapneme rádio. Rádio se s náma nebaví. Nic. Má to nějaký hold nebo něco? Nemá to hold. Že by to mělo zamklý tlačítka. Takže nejde zapnout rádio. A co kazeta? Nic není slyšet. Nic se nehýbe, nic není slyšet. Podle mě tam bude rozpatlaný řemínek namotaný na řemenící motorku. A motorek zabržděný jako spálený možná aj. No to je hezký. Jdeme rozebírat. Počkáte, našel jsem na internetu servisák, takže budeme postupovat podle servisáka. Výjimečně. Sem vložte prst, tady píchněte šroubovák, sem píchněte druhý šroubovák, sem píchněte třetí šroubovák a vyslovte zaříkadlo. Dobrý, no. Nešlo tam dát normálně šroubky. A jsou tam šipky namalované. Musíme postupovat podle číselného značení, takže první, když to nic nedělá, ne? Nebo to tam musím strčit něco. Jo, musím tam strčit nehod. A nechat ho tam. Ježišmarja. To bude za 3hodinový video. Já mám tady tyhle středostavovský Walkmany rád, jako celku, ale... Ale to rozebírání se mi na nich nelíbí, jako... Komu by se to líbilo? Jde to blbě aj se servisákem, natož bez něho.
že mám aspoň nechty na prstech. No, musím si tam lepit trsátka. Dobře. Je něco. Co? Toto zvednout a toto posunout. Zastrčit prst. To se vždycky zase složí. To je systém, to je na srdce a vyhoď to. Ach jo. Zlatý 70-kový cihly. Odšroubuju 4 šroubky a rozeberu to. Dvě západky nějaký. A mějte na paměti, že je tam flex kábel, že ho můžete urvat. Jdem urvat flex kábel. Ježíš, to se mohlo být opravárem mobilu. Opraváři mobilů dneska už jsou spíš sklenáři a lepiči než opraváři. A tohle je něco podobného. To je peklo toto. Ty přístroje mě pořád přesvědčujou, že je lepší sbírat velký radiomagnetofony. A nebo ty drahý špičkový Walkmany, no, samozřejmě ty jsou plechový, zase šroubovaný, ale ty mají zase jiný neduhy. To je zase zminiaturizovaný až do nepříčetna, všechno je tam miniaturní. Hlavně řemínek, tenkej jak vlásek. Za 3 roky se to trošku vytáhne a už to neutáhne ten servopohon, takže to přestane fungovat, samozřejmě. Takže si kupuji drahý řemínek někde z Austrálie každý 3 roky. Pokud to chceš používat. A já to chci používat. Já se na to nechci dívat, já to chci používat. Ale... Tak. Tyjo. Takže tady je něco ulomeného. Tady je ulomený háček. Polámete to, a i když to děláte přesně podle servisáku. Prostě total peklo. Je to ta samá mechanika. Je to ta samá mechanika. Jak v tom Walkmanu, který už mám. Ten mám už 20 let, ten funguje. Takže je tam ten samý řemínek 51, tuším, pokud se napletu. Jo, 51. Řemínek podle očekávání. Žvíkačkovitej, ale ještě se nerozteklo, je to dobrý. Ale už se začíná měnit v temnou hmotu. Ježiš. Super kondenzátor. A jaký hnůj je na něm.
Je vyteklej. Nevypadá to, je tam jenom špína, ale že by byl vyteklej, to se mi nezdá, že by jako... Tam je nějak moc trimmeru. Tady je trimmer? Tady je trimmer? A tady je hlava. To je nějaký na můj vkus až moc rozebraný. Doufám, že se to neulomilo nějak jako. Mechanika jak značkářství, prostě. Ale je to nějaký takový, jak vyteklý. Tam je ten super kondenzátor na druhé straně. To se musí prohlídnout lupou. Rádně. Jde to oddělat nějak. Co to je za systém zase? Aha. Hlavu odděláme. Tady vylítla pružinka. Tak. Sběrný suroviny. Vyčistím spínač. Dobrý. Izopropyl alkohol. Určitě tady to škrdí. Zkontrolovat, jestli tam není něco spáleného nebo něco takového. Vypadá to, že ne. To byla jenom špína zase. Je to pěkně udělaný. Kontakty na baterky v pořádku. Prostříkávačka. Potenciometr. Přepínač. Co je tu ještě? To jsou všechny přepínače. To nemá žádný funkce. To je nadčasový. Ty dnešní Walkmany taky nemají žádný funkce. Mně to nevadí. Já nepotřebuju Dolby ani servopohon, ani... Co tam ještě bylo za funkce? Ale equalizer by se hodil, nějaký korekce zvuku. Toto nemá ani ten X-Bass nebo nějaký basovitý, nějaký něco. Má to AVLS, to taky nevyužiju. No to je všechno. Ochrana sluchu. Zkouška kondenzátorů. Dobrý. Dobré. Taky dobré. Mám zkusit i ten. Nic.
Ale ten to neumí měřit asi. Není proč otálet vyšroubuju motorik. A půjdu to umyt. Kladka ještě poslouží. Vražte si tam dva šroubováky a roztáhněte. No tak to určitě jako. Já chci opravovat 70-kový Walkmany. Toto je na palicu. Dopadne to jak ten Walkman, co jsem ho nedávno dostal. Bude mít ulomený pant a urvanou tady tu kšandu. A ztracenou. Samozřejmě. Ale toho jsem spravil a používám ho taky. Ale dal jsem tam flex kábel z kamery staré. To už jsem někdy říkal ve videu. Já tomu nemůžu uvěřit, brat. Já tomu nemůžu uvěřit. Sbírej plastový Walkmany, kurva. To nejde. Jedině se na ně dívat. Jdu operovat diktafon. Takhle to má být udělaný. Dva šroubky. Jeden šroubek, druhý šroubek. Kalkulačka tam by nemusí. Ti výrobci se pomátli úplně. V 90. letech se pomátli. A už jim to zůstalo. Dneska si koupíte Walkmana, taky tam nejsou žádný šroubky a nic. Trezor normálně. Vyrábí ho trezory. Už se mi to povedlo vyndat, no je to celý rozrypaný šroubovákem, no, co mám dělat, no. Můžu za to, že je to tak debilně udělaný. A co tady s tímhle? To je zas to samý. Sem píchni šroubovák, vole. Konečně. Hmm.
To bude stačit vyčistit třeba. No, to je špinavý. To se vyčistí a bude to fungovat. To tak dělám mají s ovladačama. Tady hlavně, ten průzor vyčistit. Průzor. A to je to blbě udělaný, tak aspoň tam udělali průzor. Což Panasonic ani náhodou. Panasonic tam udělá takovýhle celý to. A přitom má displej z druhé strany. Žádný průzor. Nic. Tak ty gumičky jsou hodně za Zenitem. Ale úplně. Úplně. Já se divím. Nebo já se nedivím vlastně. Vůbec se nedivím. Aby tam něco zůstalo ještě. Nic. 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 Ani kilo ohmy. Nic. Já tam nalepím normálně samolepící alobal a bude. Já ti položím teďko takové otázečku na zkoušku a ty mi na ní odpovíš lží. Jo? Takže vědomě neřeknu pravdu. Vědomě řekneš lež, ano. Takže, co bych se tě tak mohl zeptat, Volku? Co jsi měl dnes k snídani? To je takový banální. To je kaviár. Jo? Takže teď vidíš, že když zalžeš, tak to vyletí tento vysoko nahoru a pokud budeš mluvit pravdu, tak tento zůstane. Tak je to. Drží to, zkoušel jsem to. Stačí takhle polechtat a je to dobrý. I pouze se to hezky vydezinifikuje, kdo ví, kdo to měl, co to mělo za hnusáka předtím. Koupil jsem to na Aukru. Je tam sádlo, utřít sádlo a složit. Když budu mít příště zase Walkmanový období, tak si musím koupit nějaký šroubkovitej. Toto nestojí za ty nervy. Člověk víc času stráví při rozebírání, než při opravě. Jak to udělat, aby se to nepolámalo zase? Takhle. A je tam smetí, samozřejmě. Já tam nechci smetí. To jenom
to člověk složí a kde tam smetí. Nejlepší by bylo tam to něčím oblepit. To je neuvěřitelné. Oblepit to něčím lepivým, aby to zachytilo prach. Kolem dokola. Dobrý. To je hotový. Zkusíme, jestli běží motorek aspoň. Jo, dobrý. Tak vyčistějou se zuby, ať to nějak necvaká nebo neklepe. V horším případě se to může aj zastavit, když to. Takže tam nějaký zrnko mezi zubama. To musí být hezky čitý. Chtěl jsem vyndat je to docela vojetý, to ozubení na tom. Chtěl jsem to vyndat, ale nejde to, no. Kdyby se dali? Nedali. Ale tady je to ozubení taky a je nepoužitý. By se ty kolečka dali vyměnit. Ale musel bych vyměnit ty hřídelky. Ale... Unášeč to utáhne, nebo spojku to utáhne. Dokud to přeskakuje, je to dobrý. Aspoň, že tam nejsou rozpadající se ozubený kolečka nebo něco takového. To už by fakt opravdu nestálo ani za pozornost, takový krám. Přivíjení, přehrávání. Nefunguje. Nedrží. Proč? Jo, to tam není nacvaklý pořádně ještě. Už. Super. Představte si, že říkám něco inteligentního a zajímavého. Chlupatý. Tak, demagnetizovat předtím, než se to připojí, ta hlava. Autostop namazat.
51. Může být i menší, ale na AMčku neměli menší. Tak. No, je to docela šponovaný. Je to tak akorát těch 51,5. Převíjení je hlučný, ale přehrávat by to mohlo. Tak nějakou kazetu. Je to v pořádku, kde se nastavuje ta rychlost. Tady je díra, takže tady tím trimmerem. Tady toto je kapacitní trimmer, takže nevím teda, na co tam je. U přepínání typu pásku kapacitní trimmer. Ale to mě nezajímá. To je tak citlivý, že to nejde nastavit. Teď, dobrý. Utřu přebytečnej olej, ale to bude všechno. Už se to může složit. Tak co, je tam ta pružina, kde má být, nebo není? Jo, je. Sama tam zaskočila. Není to tak strašný, jak to vypadá. A teď nevím, jestli je to ulomený, nebo... Proč to nechce udělat cvak? Až to všechno zacvakám, tak tam zase bude smetí. Za tím plexisklem. Tohle už nikdy. Radši plechovýho Walkmana za 5000 než tohle. To jsem si koupil naposledy. To udělám potom. Tak co, funguje to rádio? Hmm.
Dobrý, chodí to. Všechny tlačítka funkční, dobrý. No. Takže, vyndali se baterky sami. Zmiznul display. A jsou tam zase nuly. Takže superkondenzátor, buď to ještě není nabitý, oni se nabíjí ho pomalu. Nechám to delší dobu zapnutý a když tak ho vyměním, no, mám jeden novej. Nevím, jestli to má teda stejný parametry, ale tak nechal jsem to nějakou dobu nabíjet a teď si ověříme, jestli si to bude pamatovat čas a stanice. Je tam naladěný Rock Radio. Vyndáme baterky, nic tam není. Vložíme baterky. Hodiny se vynulovaly, ale hodiny si to možná nemusí pamatovat, to nevím. Ne, vlastně, je to vymazaný. Nebylo tam to samé, co tam bylo. Nebyla tam předvolba. Takže superkondenzátor je vyteklej a bude se vyměňovat. Tak to vyměním. Já jsem si ho původně koupil do mikrovlnky, ale tam nebyl. Jsem čekal, že tam bude a nebyl tam, takže mi zůstal. No, to nebyla externí špína, ale to byl vyteklý ten kondenzátor. Tady ten je sice ležatej, ale já si myslím, že to je tak akorát do toho. Je to tam namalovaný ležatý, takže musí být problém žádný. No, ten tam sedí akorát. A je to. Walkman na jedno použití. Na jeden život jednoho řemínku. Pak to vyhoďte. No. Jako kdyby tam byl od výroby. Já to tam dávám obráceně. Panasonica si uděláme příště. Nejsou rychle opravná. A musím si odpočinout od tady těch cvak přístrojů. Tak toto řekne na nový paměťový kondenzátor. Uložíme nějakou stanicu.
třeba... Nemá to anténu. Slabý signál, ale na zkoušku to stačí. Tak uložíme 93 MHz. Na první pozici. Je uložených 93 MHz. Zapamatujeme si 93 MHz. Vypneme rádio. Baterky nám vyskočily. A displej pořád ukazuje. Je tam to Ečko jako error nebo empty nebo něco takového. Takže to už naznačuje, že kondenzátor se ujal a je dobrý. A ten, co tam byl předtím, byl už špatný. No, hodiny tam jsou, co tam byly. A předvolba je tam pořád, 93 MHz. Takže to bylo úspěšný. Super. Počkáme. Až se tady přilepijou ty ulomené věci do zítřka. A zítra bude finální zkouška. No. Ale je asi něco víc než tato nebesa. Soucit. A láska, na kterou už jsem zapomenul a zapomínal. To musíš vidět, v bubnech postavili klikantický lid. Ten nahradí 20 takových, jako máme my. A... Nedrží to. Krám blbej. Tak. Obtáhl jsem nápis Sony. Stříbrnou fixou je jako symbol toho, že to povstalo z mrtvých. Jde se to vyzkoušet. Vypnout AVLS, zapnout stereo, přepnout na normál. Dobrý. Počkat, nějakou... Klavírovitou hudbu nejlíp. Podle toho se nejlíp pozná. Jestli to kolísá nebo ne. Což je celý gro těch Walkmanů. Jak táhnou pásek, jestli plynule nebo jak struhadlo.